Krásný den! Dnešním tématem je pohyb, piezoelektrina a hustota kostí. Jistě jste ji slyšeli, že prevencí osteoporózy, tedy řídnutí hustoty kostí, je pohyb. Jak je to možné a co se vlastně v těle děje? Kost je většinou tvořena kostním říškou a ta se skládá ze dvou částí z organického kolagenu a anorganického hydroxyapatitu což je přirozená forma vápníku a fosforu. A právě tato sloučenina umožňuje, že kost může vytvářet piezoelektrický proud. Je mnoho materiálů, které mají piezoelektrické vlastnosti. Mezi ně patří krystaly, keramika, kosti a zubní sklovina. Slovo piezo znamená tlak a pochází z řečtiny. Při mechanickém zatížení se vytváří elektrický náboj, takzvaný piezoelektřina. To, že kosti mají piezoelektrické vlastnosti, objevil v roce 1957 Aiwao Yasuda. Elektrické napětí vzniká při stlačení a tlaku, tedy při zatížení kostí. A kosti jsou zatížené, pokud se hýbeme. A jak piezoelektřina zvyšuje hustotu kostí? Když se v kosti vytvoří piezoelektrické napětí, vzniknou elektrické dipóly, tedy dva náboje o stejné velikosti s opačným znaménkem. Tyto elektrické dipóly přitahují osteoblasty, což jsou buňky, které tvoří kostní hmotu. Ukládají vápník a další minerály na namáhanou část kosti a tím se zvyšuje jejich hustota. Dokáží tedy opravovat, hojit a přetvářet kosti. Tedy hýbejme se, choďme, fyzicky pracujme, cvičme.